Hezký večer všem divačkám a divákům, online návštěvníkům první výstavy z cyklu Friends and Neighbors, který jsem měla možnost připravit pro galerii AVU. Vítejte. Je zvláštní připravovat výstavu s umělkyněmi a umělci, s nimiž jsem téměř neměla možnost k osobnímu setkání. Byť v některých případech alespoň dlouhodobě sleduji jejich tvorbu a při výběru děl na tuto výstavu jsem si tak alespoň mohla konkrétní projekty zařadit do širšího kontextu jejich umělecké praxe. Z finálního tvaru a z celku, který prezentované projekty tvoří, mám nicméně radost, protože dle mého názoru všechny představují zajímavé postoje a nahlížení na současný svět. A v době, kdy nás pandemie nutí redukovat kontakty s okolním světem na nejnutnější minimum, představují všechna prezentovaná díla určitý druh inspirace pro naše možné budoucí vztahování se k okolnímu světu. Video Nelly Britaňákové Re-Enter the Plant je pomalou uklidňující vizuální esejí o možnostech vcítění se do jiné pozemské formy života, nastolující otázky o mimolidském prožívání a zakoušení světa okolo nás. Vizuálně zvuková animovaná hříčka o dilematech existence v pozdně kapitalistické společnosti Martina Fischera s mnohoznačným názvem Imaginace, všechno vypadá takhle, tematizuje s nadsázkou celou řadu palčivých problémů naší doby. Snové, lehce tajemné video Třpit od Laury Trenčanské přenáší diváka do poloabstraktního blouznivého pátrání po nejasném vysněném cíli. Hypnotická videosekvence doplněná o překotný komentář blouznícího vypravěče vystihuje přesně dobře známý pocit, že nám neustále něco uniká. A interaktivní performativní projekt Matyáše Grimicha pak jakoby doslovně reagoval na současnou situaci izolace a nuceného omezení společenských kontaktů. Experiment totiž zkoumá možnosti sdílení tělesné zkušenosti, prožitků a pocitů v online prostoru. Doufám, že se vám výstava bude líbit. Jsem vše, když jsem vydržela se své
Včera se mi zdálo o třpitícím jezeře. Byl to ten druh blouznění, který se ve mně neustále opakoval a ke kterému jsem se v nepravidelných periodách nějakou vnitřní tenzí vztahoval. Někdy jsem netrpěl nějakou skrytou symbolikou. Závan tajemství ve mně způsoboval závratě a nechutenství. Mé chování na oko striktní však bylo nekontrolovatelné v mé kontrastní mysli. Byla to nečekaná touha, která mě zahnala na průzkum do blízkého antikvariátu. A ten pán za smušilém obleku mluvil nějakou podivnou řečí. Působil nedůstojně, ale vřele. A něco mi šeptal do ucha. Byla to schůzka spiklenců. Kalných tichošlapů. V podzemí antikvariátu vládla vysloveně spiklenecká atmosféra. A já jsem se najednou viděl na úprk. Třpit. Dva vybredlí lidé s nejasnou emocí mě skřížili cestu. A ona vůní se směje. A on záhy mi něco soukal do kapsy. Nabídl jsem jim večeři a oni už kráčejí a dostřízliva všechno ironicky komentují. V restauraci sedí tři individua s krátkými tmavomodrými parukami, ztracení mezi dětinskostí a stařeckou oplzlostí. A my se díváme jeden druhému do očí. A v jejím spanilém oku zahlídnu mapu. Ono záměrně zamrká. Ta mapa je pryč. A já mám najednou panický strach. Zachvátila mě nepřístojná panika a z kapsy vytáhnu kus papíru. Dívám se před sebe a vybledlí lidé se stávají průsvitnými. Vybledlí lidé mi takřka v sekundě zmiznou před očima a mě po nich zůstala stará mapa. To město má podezřelou infrastrukturu. To město působí skoro identicky s městem mým, a najednou v tom městě na mě někdo míří pistolí. Staré vyřizování účtů, říká černý stín, střelí, kočka padá do listí a já přidávám do kroku. Chtěl bych vidět jezero. A najednou skupina neurčitých lidí jednohlasně zahlásí, řekli jste jezero? Byla to rodina telepatů, jasnozřivých vysavačů lidské aury, prodavači halucinogenních houb a mistři sebeklamů. A teď už vím, kde najdu třpitící jezero. Mé blouznění, ke kterému jsem se v nepravidelných periodách nějakou vnitřní tenzí vztahoval. Vcházím do městského lesa. Je tady prázdno. V celém městě je dost prázdno. A najednou mě spolkne močál. Stará bažina se lísá k mému tělu. Je to ten druh mimotělového zážitku, do kterého jednou za čas znenadání propadám a koktavě se mu odevzdávám. Odevzdávám. Mé přítomnosti, zbavené všech předsudků, schází nepřístojná touha po nenápadných náznacích a nevelkém okamžiku. Ale proč je tady ona? V šatech od stínů vínové leží na dně třpitícího jezera. V hnízdě flašek tvrdého alkoholu a její jméno Leknína. Jezero je její dekorace. Bylo to její jezero, které mě k sobě přivolávalo v mých horečnatých úvahách. Otočím se a za mnou zas. Psychedeličtí patrioti mi udělují titul Zaraženec roku. A já mám dost prazvláštní energie neurčitých mrtvol a okolních stěhomamů. Ještě, že je tak pozdě. A v tomhle městě bar, ztracený oceán. Long drink a otevírám mapu. Najednou mi dojde fakt. Já se na tu mapu díval na ruby. Lesklá metalíza mého auta oslňuje obličeje opálených dívek a panoptikum příznivců novomediálního umění si mě natáčí a streamuje mou final grande k třpitícímu jezeru. Dobrý den, zdravím všechny stromy a oni na mě přejeme ti taky hezký den. Protože mračen natahuje své pohyblivé klouby a na nich vidím malého skřítka tančit neznámé rituální tance. A lesní mu muži kanou slzy. Lesní muž spustí nekontrolovatelný pláč. A přede mnou má vysněná kapalná lokace. Má nečekaná touha, která mě zahnala na průzkum do blízkého antikvariátu.